Ahoj, já jsem Jarda a s vývojem Digishannonu jsem začal před 6 lety, abych si usnadnil práci s elektronickými doklady. Propojení Digishannonu a účetního programu vám umožní nejenom zbavit se papírových dokladů a Shannonu, ale také s doklady lépe pracovat. A listování v Digishannonu je mnohem jednodušší než v klasickém Shannonu. Ahoj, já jsem Lenka, jsem účetní a s Digishannonem pracuji na denní bázi. Mezi moje top 3 věci, které si cením na Digishannonu, jsou to, že můžu pracovat odkudkoliv, kdykoliv, kde je připojení k internetu. Jednoduché vyhledávání dokladu a to, že už nemusím tisknout faktury, doklady a zakládat je do papírového Shannonu. Při vývoji jsem propojil své dovednosti a zkušenosti účetního, programátora a podnikatele. A původně měl Digishannon sloužit jen pro naši účetní firmu. Skutečnost však překročila původní myšlenku, když se do vývoje zapojili i další nadšenci a tak začal vznikat komplexní nástroj, ve kterém jsem viděl obrovský potenciál. Čím víc rostlo povědomí o Digishannonu, tím větší byla poptávka po variantě pro menší firmy a účetní kanceláře. A tak jsme se rozhodli získat prostředky na jeho další rozvoj. Konkrétně chceme přinést cloudovou verzi bez nutnosti investice do technického vybavení a za cenu odpovídající rozsahu jeho použití. Pokud vás Digishannon zaujal, můžete si jeho instalaci a provoz předplatit. Pokud ale pro Digishannon nemáte využití, připravili jsme pro vás několik jiných odměn. Věřím, že si vyberete a nám tak pomůžete k rychlejšímu rozvoji.